Pepe Guardiola netrpělivě sleduje, jakže to dopadne. A Messi zcela jednoznačně dává gól. Barcelona vede 1-0. Brankář Toňo absolutně neměl šanci. Messi s velkým přehledem proměnil pokutový kop. Nebývá to příliš často, aby hráč, který přijde z lavičky na hrací ploše, dejme tomu 10 minut, šel zahrávat penaltu. Messi si to troufl. Viděli jsme oba dva prezidenty, Juana Laportu, který samozřejmě byl spokojený, na tváři mu zářil úsměv, ale vedle něho sedící 54letý Francisco Pernia, který je 3. rokem prezidentem Racingu, rozhodně nadšením nezářil. Je to první gól Barcelony v